Joachim Meyer byl německý freifechter a šermířský mistr 16. století. Byl poslední významnou osobností tradice německého velmistra Johannese Lichtenauera a v pozdějších letech svého života vypracoval nejméně 4 samostatné a poměrně rozsáhlé šermířské knihy. Meyerovy spisy zahrnují jak tradiční německé techniky a principy, tak novější systémy, s nimiž se setkal na svých cestách, včetně italského šermu rapírem. Kromě šermířské praxe byl Meyer měšťanem a mistrem nožířským. Meyer se pravděpodobně narodil roku 1537 v Basileji, kde se také vyučil nožířem. Ve svých knihách píše, že v mládí hodně cestoval, což je nejspíše narážka na tradiční cestu, kterou museli tovaryši absolvovat, než se mohli stát mistry a členy cechu. Cechovní tovaryši také často fungovali v rámci městských a obecních milicí, v rámci nichž často vykonávali strážní činnost, což bylo u nožířského cechu, kam Joachim Meyer patřil, velmi běžné. Meyer měl během svých cest možnost poznat mnoho cizích šermířských systémů. Někteří historici šermu spekulují, že se šermířsky vzdělával například v boloňské šermířské škole. Podle dochovaných pramenů se Joachim Meyer 4. června 1560 usadil ve Štrásburku, kde se oženil Apollonii Ruhlmannovou a získal hodnost mistra šermu. A hned následujícího roku 1561 bylo vyhověno Meyerově žádosti o právo pořádat veřejnou šermířskou školu, Fechtschule. Tato žádost byla podaná městské radě ve Štrásburku. Tuto žádost o provádění Fechtschule zopakoval v následujících letech 1563, 1566, 1567 a 1568. Joachim Meyer je znám především kvůli svým fechtbuchům. První šermířskou knihu napsal pravděpodobně již v roce 1561 pro Georga Johana I. Falkraběte z Veldenzu a druhou v roce 1568 pro Otu, pozdějšího hraběte ze Solms Sonnevalde. Obě díla obsahují řadu lekcí o šermu s dlouhým mečem, tesákem a rapírem. Rukopis z roku 1561 zahrnuje také boj s dýkou, tyčovými zbraněmi a šerm ve zbroji. Třetí rukopis, který vznikl v letech 1563 až 1571 a jenž je věnován Heinrichovi hraběti z Ebersteinu, má rozhodně jiný charakter než předchozí dva. Stejně jako mnoho šermířských rukopisů z předchozího století je i tento výběrem z děl řady starších významných německých mistrů, jako například Sigmunda Ringecka, Petra Fordnacik a Martina Síbera. Ale také obsahuje stručný nástin Meyerova vlastního systému šermu rapírem, který vychází z německého učení šermu tesákem. Za těmito díly činí jeho nejznámější kniha, kterou vydal roku 1570 pod názvem Důkladný popis svobodného rytířského a šlechtického umění šermu s ukázkou různých obvyklých obran, postižený a doplněný mnoha hezkými a užitečnými kresbami. A byl věnován Johanu Kazimírovi hraběti Palatinovi ze Simernu a ilustrován v dílně Tobiase Stimera. První část Meyerova pojednání o umění šermu je věnována dlouhému meči, který Meyer označuje za základní zbraň svého systému. Proto tato část knihy věnuje hodně prostoru základům, čím se značně odlišuje od ostatních německy psaných pojednáních o šermu. Jeho systém dlouhého meče pravděpodobně čerpá z učení freifechtera Andrého Faunfeita a lichtenauerských glosátorů Sigmunda Ringecka a Židalva. A také používá terminologii, která je jinak jedinečná pro dílo Martina Síbera. Meyer se nespokojil s pouhou kompilací těchto nauk, jak to dělal jeho současník Paulus Hector Meyer, ale snažil se je různými způsoby aktualizovat a modifikovat, aby se vyhovělo zákonům o pouličním boji v německých městech a hlavně, aby vyhovovali pravidlům Fechtschule. Druhý oddíl Meyerova pojednání je koncipován tak, aby se zabýval novými zbraněmi, které se v německých zemích začínají prosazovat, tedy tesáku a rapíru, a našel pro ně tak místo v německé tradici. Jeho systém šermu tesákem kombinuje staré učení Johannese Le Küchnera a novější pojednání od André Faunfeita s dalšími nám neznámými systémy. Jeho systém šermu rapírem, určený pro lehčí jednoruční meče, šířící se na sever z italských zemí, se zdá být opět hybridním vývorem, který v sobě integruje jak základní učení lichtenauerské tradice z 15. století, tak komponenty charakteristické pro moderní italské šermické systémy. Třetí oddíl Meyerova pojednání se zabývá bojem dýkou, zápasem a různými tyčovými zbraněmi. Zdá se, že jeho nauka o dýce, určená především pro sebeobranu ve městě, vychází částečně ze spisů boloňského mistra Achille Maroca, ale obsahuje i mnoho unikátního obsahu neznámého původu. Oddíl věnovaný boji s tyčovými zbraněmi začíná krátkou holí, kterou podobně jako Paurñfeynd používá jako výcvikový nástroj pro různé tyčové zbraně. Dále přechází k halapartně a končí holí dlouhou. Stejně jako v případě dýk jsou prameny, z nichž Meyer vycházel při úvodce boje s holí, z velké části neznámé. Bohužel Meyerovo spisovatelské a publikační úsilí způsobilo značné dluhy asi 300 zlatých, které se Meyer zavázal splatit do Vánoc roku 1571. Proto koncem roku 1570 přijal Meyer místo fechmistra u mecklenburského vévody Johana Albrechta na jeho dvoře ve Švajrinu. Meyer doufal, že tam svou knihu prodá za lepší cenu, a proto poslal své knihy napřed do Švajrinu a 4. ledna 1571 po obdržení výplaty odjel ze Štrásburku. Uprostřed tuhé zimy urazil přibližně 800 kilometrů do Švajrinu a ke dvoru dorazil 10. února 1571. O 2 týdny později, 24. února 1571, Joachim Meyer umírá. Příčina jeho smrti není přesně známa, ale pravděpodobně se jednalo o zápal plic. Po Meyerově smrti se zákonným poručíkem jeho vdovy Apollonie stal Antoni Ruhlmann, její bratr. Dne 15. května 1571 nechal sekretářem Štrasburské městské komory sepsat a zaslat dopis mecklenburskému vévody, v něm se uvádělo, že Antoni je nyní poručníkem vdovy Meyerové a zdvořile v něm vévodovi připomínal, kdo je Joachim Meyer, jeho nakladatelské úsilí a to, že s tím jsou spojeny značné dluhy. Proto požádal vévodu, aby Apollonii poslal Meyerovi osobní věci a také jeho knihy, které se mimo jiné pokoušel vévodovi prodat. Apollonia Meyerová, vdova po šermínském mistru, se v dubnu 1572 znovu provdala za jiného nožíře jménem Hans Keule, kterému tím byl udělen statut měšťana, ale také převzal Meyerovi značné dluhy. Předpokládá se, že Apollonia a její manžel nebo její bratr se podíleli na druhém tisku jeho knihy v roce 1600. Tímto končí dnešní podcast o životě a díle šermínského mistra Joachima Meyera. Jeho šermínská kniha se považuje za první učebnici šermu, obsahující krom popisu technik také didaktiku výuky šermu. Pokud máte nějaké otázky nebo náměty na zajímavá témata, budu rád, pokud se s nimi podělíte v komentářích níže. Naslyšenou někdy příště.